Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jitka Ješková. Paní Jitka Ješková, kdybyste to náhodou nevěděli, herečka, daberka, audio, daberka. Jak se tomu říká, když někdo načítá ty audioknížky? Herečka. Herečka. Víte, vy to děláte hodně, vy máte pověst, že máte krásný hlas. To víte? No, říkají to. No, už jste se slyšela někdy? Já to teda fakt nemůžu posoudit. No, máte, ale jako nemám s tím problém se slyšet. Ale máte krásný hlas, což právě u těch audioknížek je přednost, ale já už jsem to tady několikrát opakoval, já jsem na to velmi citlivý, na to, jak herci to čtou, protože někomu to vyhovuje tak a někomu jinak. Posloucháte je? No, já to mám rád, když to není moc dramatizovaný. Jako od herce. Pak je druhá věc, jak to ještě dramatizuje režisér a takový. Ale já mám rád, že to takový mírný jenom rozkmit. Náznak. No, ale on asi taky, to je závislý na režisérovi, ne? No, já nevím, já mám občas pocit, že si to tak jako dělám... Sama? Jo, nechaj vás. Nechaj mě, no. A možná to někdy přeháním. Dáváte si ráno něco na hlasivky, když jdete číst, tak jdete, čtete několik hodin, ne? No, nedávám. No, nic, jo. Vy máte furt takovýhle hlas? I ráno? No. Opravdu? A přitom celý život dělám všechno pro to, aby mi trošku ještě... Jako sednu. To by se mi líbilo a jo. Furt mám tohle, no. Mě někdy tak sedne, že už není slyšet vůbec. Ne, ale třeba ráno si nemusíte odkašlat ani nemáte? Ráno, v poledne, večer, občas jo, občas ne. Ale ne, jako nemám žádný jako problémy. Nemáte s tím problém? Nemám. No a když čtete třeba, musíte pít přitom, ne? Když čtete třeba hodinu, nepřetržitě. Trošku asi, no. No, jinak to vysychá. Vám to nevysychá? Nijak moc ne. No, tak já mám rozflákaný hlasivky. Asi jo. Já když chvilku, tak si musím napít. A? Že vás to tak potěšilo, že mám... Ne. Zde vás jen to... prostě tenhle problém nemám. Tak to mám dobrý. Ne, to máte dobrý, no tak ono to je možná tím, že máte opravdu nějaký zvláštní hlas, tak máte asi jaký zvláštní hlasivky, že jo? Když jsem začal chodit na konzervatoř, tak mě poslali ze zpěvu na foniatrii. Tam mi řekli, že se tím nikdy nebudu moc živit. Čím? Hlasem. A vůbec, jako, že nebudu moc hrát divadlo, nic. Tak jsem chodila na nějaký inhalace a hrozně dlouho, pak jsem na rok přerušila, vrátila jsem se do té školy a od té doby to divadlo hraju a živím se hlasem a takže... A dubbing, tam jste dostala i cenu nějakou? No jo. No a co jste říkala? No, dostala, no. No, tak to je taky dovednost, to je to taky taková disciplína, kde na tom hodně záleží. No a samozřejmě pak jaksi normální hraní. Já jsem koukal, že vy máte ráda divadlo v Řeznický, nebo že říkáte to, že je ta vaše scéna, kterou máte ráda. No tak Řeznická, to je taková avantgarda trošku, ne? Pořád. Jako ta malá scéna. No to já bych neřekla, avantgarda vůbec ne právě. Ne, nemyslím avantgarda v tom smyslu, že by se dělalo úplně nový divadlo, a že se to může dělat trošku, jak si herci přejou. Je to hlavně herecký divadlo. No. Moc se tam toho právě nedá vymyslet na tom malinkém prostoru. Je to těsný prostor, takže to je jako, když hrajete na klíně někoho. Ale znám ještě menší divadla v Praze teda. Jo. Ale tam už se já s tím mám problém, jestli nemáte problém? Ne, mně se to líbí, protože... Když je hodně malý divadlo? No, protože můžete ty prostředky fakt jako hodně zjemnit už, no. No to já dělám doma, to stačí. No ale já byl v tak malém divadle, že jsem dostal záchvat smíchu už na začátku a celou dobu jsem měl záchvat smíchu, že tam hrajeme vůbec. Teda já nehrál, já byl divák. Jakože vám přišlo divný, že tam vůbec hrajete divadlo? No tak přišla, dělal, že je král, já myslel, že se zblázní. A to bylo velký jako tady, takový pokojík. A vejde, to vypadá, že jde z nějaký pijatiky ten člověk. Jako celý to bylo takhle velký? Ne, to bylo malý, já nechci to divadlo jmenovat, je to minimální prostor. Dobře. Přijde v kostýmu, jakože je panovník, no to se, já dostanu záchvat smíchu. Já mám pocit, že bude maškarní, nebo co. Jako nemá to pro mě ten odstup trošku, no. Ale tak vy s tím nemáte problém. Ne, já to mám ráda. A že vám ten divák funí trošku do obličeje? To mě
To vám... super. Jo, to máte ráda, jo? No jasně. Myslím vás, já jsem koukal, to je úplný taky unikát. Vy jste studovala, co jste to studovala? Teorii kultury na Filozofické fakultě. Teorii kultury, tak to jsem leta chtěl s někým probrat. Prosím vás, teori... teď jsem tady v úvodu mluvil o tom Manetovi, jak to posuzují ty historici. Mm. Výtvarný a vysvětlují, že vlastně to je misogenní, ale oni stejně tak říkají o Gogénovi, o haitských tanečnicích, že to je bohužel kolonizátor s rasistickými evropskými předsudky. Ano. Já jsem vystudovala tenhle obor, myslím, že je skvělý, ale v tomhle s vámi souhlasím. V tom, co jste říkal. A můžete mi přiblížit, jak se to studuje ten obor, protože já vlastně vždycky vidím jenom ty nadpisy a nikdy jsem nebyl na jediný přednášce třeba teorie umění nebo teorie kultury. Co se týče umění, jsme měli jenom dějiny umění. Dějiny. Tohle je kultura v antropologickém slova smyslu. Takže... To je v antropologickém slova. No. Tak to už vůbec nevím, o co jde. Je to takovej... je to interdisciplinární obor. Takže... Je to interdisciplinární. Studujete... Tak to se mi teďko trošku rozsvítilo. Kulturu na úrovni jednotlivce, jednotlivých kultur a potom jako celkově jako něco, co nás odlišuje od všech ostatních živých bytostí. No prosím vás, tak to dneska prochází ohromným rozpukem, ne? Nebo to se toho oboru tak netýká, teorie kultury? Týká se to toho oboru, protože naše současná kultura je tím hodně poznamenaná. No. No ne, ale myslím i ta kultura zrušení, jak se to může... No právě, tak, ano, no. To se teď prostě hodně děje, takže no. Se to určitě i v našem oboru studuje. No ale prosím vás, já tam mám takový problém, jo, tak my dneska posuzujeme všechno v kontextu dnešním našem, že teda budeme říkat, že Gauguin byl rasista, nebo Churchill, že byl rasista, to už je jedno, politik, malíř a tak dále. A já si zase říkám, tak dejme tomu, kdybych řekl, Koperník nebo Kolumbus, oni nevěděli nic o komputrech, tak to byli kreténi. Hele, jako já třeba jsem proti jakýmukoliv rušení. I soch a no. Prostě no, dobře, tak... pojďme o tom mluvit, ale musí to tam zůstat a jenom tak si můžeme potom připomenout, co se dělo. No. Ale tak je kontext té doby. Takže jako já se... s vámi v tomhle souhlasím, no. Bohužel teď se to děje. No skoro všude u nás no. Zatím tolik, ne? Ale Amerika je tím úplně posedlá. No, ale já bych ale nedávala pryč ani Koněva prostě, no. Hej. No, ale tak já třeba po revoluci jsem byl rád, když jsme ty Leniny, těch tady bylo hrozně, dali pryč. Taky to zabíralo hroznýho místa. Do toho na něj srali holuby všude, takže on byl všude zesranej, kdo se na to má dívat. Tak to jsem byl pro, jako já to já bych vysvětlovala, ale nic bych neničila. Neničila. No a druhá věc, je ono někdy zajímavý, jak ta socha vznikla, proč je tam, kde je a tak dále. No a to jste taky probírali v té, když jste se učili, tak jste dělala teorii kultury už po revoluci, ne? Už no, demokraci, ano, ano. Jo. Protože kdybyste to dělala v komunismu, tak to si umím představit, co by to bylo za teorii. Přemýšlím, jestli ten obor už existoval. No existovalo, říkalo se mu jinak určitě, budování světlých zítřků nebo něco. Kultura jako naše východisko a tak. A kultura v boji za práva dělnické třídy a všichni se spojíme v kultuře. Ale ne, tak to je zajímavé, že jste tohle studovala, to už jste přitom měla vystudované herectví, ne? Ano, konzervatoř. To je zajímavé, že jste dostudovala konzervatoř a ještě jste si šla studovat, jo? No, protože jsem chtěla něco konečně studovat, jako no. Se něco naučit ještě. No, tak jste to dělala, přitom už jste hrála? No. Jo. A jak dlouho jste to studovala? 4 roky? Trošku jsem si to prodloužila. Jo. Docela dlouho jsem to studovala, asi 6. 6 let? No. No, a dělal Gimple 5, to je skoro kolega asi nějaký. Ale ne, tak je zajímavý, protože většinou herečka, když dostuduje, tak už chce hrát a tak no, hraje, no ale když hraje, tak zas málo která, myslím, a zejména v tomhle věku se rozhodne ještě studovat. Tak já jsem... To byla docela dobrá, no ale tak to je škoda, že toho nějak nevyužíváte. Byste mohla být nějaká teoretička nebo něco takového? No, ale já jsem asi nikdy nechtěla, já jsem vždycky chtěla hrát. A taky jsem jako nepřestala hrát. To vím, ne to já ale, vím, ale že přesto jste ještě si studovala. Já jsem prostě jenom chtěla být vzdělaná, prostě jsem zneužila náš
úžasný systém a normálně jsem si vystudovala vysokou. No dobře, tak jste se vzdělala, že jste vystudovala to. Jazyky jste studovala přitom, že? No ale to vlastně tak spíš sama. Jo. No. Vy mluvíte německy, anglicky? Anglicky, to je jediný, co můžu říct, že umím. Jo. Ty ostatní jazyky tak jako trošku. Warum nicht? Weil je jediný, ich habe alles vergessen. Ich habe in der Sprachschule gelernt. No. Co jste říkala? Že jsem se učila na jazykovce a že jsem všechno zapomněla. Jo. No. No ne, ale tak to je vidět, že vy jste si potom opravdu šla, no tak toho asi nelitujete, to člověk vždycky obohatí, ne? Ježíš, vůbec ne, já jsem šťastná, že jsem tenhle obor vystudovala a dokonce základy toho oboru bych nacpala do těch občanských nauk už třeba do všech středních škol. No a teďko teda po těch studiích pak už jste se věnovala herectví, vy jste měla báječný let a potřeba, to byla jako je váš první velká role, ne? No to bylo na konzervatoři ještě, že jo? To bylo 17, no. To vám bylo 17, no, tak to je ohromný. No ale tak hrála jste toho řadu a v seriálech, a to tady nebudem probírat, ale na druhou stranu, tak vy byste i z tohle oboru mohla něco hrát, jako tam ty herečky nemývají tolik zkušeností. Jo, papičky, teď to mám... takhle vzdělaná, jako z toho intelektuálního prostředí. No, to by se mi samozřejmě líbilo, no. Ale asi někdo by vám to musel napsat. Přesně, ty, co to obsazují, tyhle role, to ve mně asi nevidí. No, proto to tady prozrazujeme, aby si to uvědomili. A... že můžu hrát intelektuálku. No, a vy máte dceru, že o 13 let? Ano, ano, ano. Čili ta za chvíli půjde z domů. To bude na ní. No, na ní. Objeví se pupínka, tý nesnesá. Ano. S pohrdlivým výrazem. No, jste na to připravená? Já teď, to je hrozně zvláštní, že se na to ptáte, protože ještě nedávno jsem vyprávěla, jak ona už ani jako nezvedá ty oči, teď už je jenom blahosklona. Jo, že vás snese. Teď už jenom jako, mě tak jako poklepá. No, protože mluvíte pořád cesty. No, tady. Samozřejmě, samozřejmě. No ale nám se stalo, že jí vezeme od babičky v neděli a Eliška začala říkat věty typu, že se rozhodla, že si bude užívat život a protože hodně života tráví ve škole, takže si bude užívat i tu školu. A říkám, Eliško, ještě řekni, že už ti nebude vadit, když před tebou budu tančit. Ne, maminko, asi ne. Takže se něco změnilo a teď už jako je zase... To bude sezóní jenom... To bude jenom taková fáze, myslíte? To je turnus. Jo. To je, nedělejte si naděje. Ty dobrý věci jsou krátkodobý, ty špatný bývají trvalý, ale to se tak musí, no tak jsou to děti, no tak to se musí vydržet. Děkuji. Jitka Ješková. Děkuji.